Jo! Čau, já jsem Vlada z Dominátorů. A já jsem Vojta a zdrojušky Dominátory a Dominátory. A tady to je video pár věcí, co si sebou vzít Do školy. Všichni říkají 10 věcí, ale já jsem lívej to počítat. No, kdo to počítá? Ano. To je asi špendaj. Hej, Rece. Takže tady to je. Tohle to je knížka, slovník Rebela. Ano, to jsme Ako? Pořádnou svačinu. Wow. a nějaký ty taháky. A teď vás bude překvapit, no. To máte jenom tak zamaskovaný toho taháku. Takže takhle vezmete, nějak to tam dáte a pak to